Nazdar abičkáři, podíváme se na poslední set ABC Roto. Ten set se jmenuje set K a je věnovaný stavebním strojům. Máme 4 sety dohromady, měli jsme už motorky, auta, letadla a teďka jsou stavební stroje. Pojďme na to. Finále ze setu K jsme postavili stavební stroje, postavili jsme bagr a jeřák, zabralo nám to zhruba hodinu času. Stavebnice set K obsahuje 256 dílků a samozřejmě z něho můžete postavit i jiné stavební stroje, než jsou tyhle. A pokud vás zaujala tohle naše stavebnice Roto ABC set K, hledejte v hračkárnách, případně na fko.cz.